Dobrý večer a moc děkujem, že jste se rozhodli, že ze všeho ostatního programu to nejzajímavější, co můžete dělat ve čtvrtek večer, je poslouchat přednášku o deepfake audiu, takže se to pokusíme udělat co nejzajímavější a proletět to taky co nejrychleji, abyste mohli jít potom za nějakou lepší zábavou. Moje jméno je teda Iva Konečná, tohle je kolega Dominik Boboš a jsme teda už, jak zaznělo, z brněnské technologické firmy Phonexia. Nevím, jestli ji někteří znáte, my tady prezentujeme docela pravidelně a jsme tady vlastně opravdu kousek za rohem. I někteří z vás, myslím, že byli u nás na stánku. My děláme technologie, které se zabývají analýzou hlasu a analýzou řeči. Všechno to vlastně začalo už před více než 2 dekádami právě tady na FITu VUT, kdy vlastně ten vývoj začal a potom zhruba nějakých 20 let zpátky byla založena Phonexia jako nezávislá firma. Od té doby jsme se posunuli tady o 300 metrů vedle na Mojmírovo náměstí a nabrali jsme nějakých zhruba 40-50 zaměstnanců. Nicméně, ačkoliv jsme nezávislá firma, tak pořád dál spolupracujeme právě s VUTčkem a za což jsme teda strašně rádi a právě jednou z oblastí, ve kterých s něma hodně pracujeme, co se týče nějakých inovací a výzkumů, tak je právě vývoj detekce deepfakeu, konkrétně deepfake audií nebo deepfake hlasu a o tom trošku víc potom bude povídat i tady Dominik, až se dostaneme přímo k tomu našemu řešení. My teda působíme všude vlastně po celém světě, z toho i trošičku vlastně vzešlo to, proč se tady dneska budeme bavit o těch deepfakech, protože jednou z oblastí, kde jsme aktivní, kde máme klienty a kde máme partnery, tak je jihovýchodní Asie a právě od tam vzešel nebo začal tak jako první scházet nějaký požadavek na to, že by potřebovali řešit problém právě s deepfake audií, s deepfake hlasem. Takže my jsme vlastně to naše portfolio, které už jsme teda budovali těch 20 let, jsme se rozhodli rozšířit o další technologii. Tady vlastně vidíte, že těch technologií máme opravdu teda už celou řadu. Část se zabývá právě analýzou řeči nebo toho, co se vlastně říká v audiu. To jsou technologie tady na téhle straně. Nebudu do nich úplně zabíhat, protože máme docela omezený čas a chceme tady asi víc mluvit právě o těch deepfakech, ale kdyby vás to nějak zajímalo víc, tak se za námi určitě zastavte na stánek. Všechny ty technologie si tam můžete klidně i vyzkoušet. A potom ta druhá kategorie technologií, které vytváříme, tak ta se právě zaměřuje na hlasovou biometrii a právě do té spadá potom i tady tahleta nejnovější technologie, kterou jsme přidali, takže technologie vlastně deepfake detekce. Jak jsem už vlastně zmínila, začalo to vlastně nějakou reakcí na situaci, která se objevila mezi našimi partnery a klienty. Konkrétně teda jako první to začali řešit právě v té jihovýchodní Asii. Nicméně deepfakey, určitě už jste to tady všichni vlastně zaslechli, deepfakey už se dostaly opravdu na tu úroveň, nebo se tam velice rychle dostávají, kdy ji můžeme označit za nějakou globální hrozbu. Aby to teda bylo podložené i nějakými trošku fakty, tak vlastně deepfake, případně deepfake hlas, tedy hlas vytvořený pomocí nějakého AI nástroje, je docela, řekla bych, verzatilní hrozba, která se dá použít v celé řadě případů. Takový úplně nejčastější, kde už je to docela na rozmachu a kde už dochází k celkem velkým nějakým ztrátám nebo škodám, které se tím dají způsobit, tak je samozřejmě v nějakých finančních podvodech, což si asi každý dokáže představit, například přes call centra různých finančních institucí, ať už jsou to banky nebo pojišťovny, tak pomocí nějakého vlastně nafejkovaného hlasu jejich klienta dokážete se třeba dostat k přístup k nějakému bankovnímu účtu, udělat nějaké převody. Teďka jeden z takových docela omílaných případů, který se stal za posledních pár měsíců i tady v České republice, bylo například to, že někdo vytvořil deepfake hlasu nějakého generálního ředitele velké korporace a ten potom volal na telefon paní účetní s tím, že okamžitě potřebuje, aby zaplatila nějakou fakturu, aby udělala nějaký převod. Paní účetní celá vystresovaná z toho, že jí volá přímo sám pan generální, to samozřejmě udělala a potom se druhý den ráno s hrůzou zjistilo, že vlastně to byl převod, který vůbec pan ředitel nechtěl, že volal vlastně někdo jiný, akorát se dostal vlastně k několika minutám jeho hlasu a vytvořil na základě toho deepfake, který potom použil tady pro tenhle ten podvod. Nicméně peníze už byly pryč a muselo se to pak už se to nedalo nějakým způsobem moc zachránit. Tady takovéhle podvody, ačkoliv ještě teda u nás v České republice k ním nedochází v takové velké míře, což je něco, co možná potom taky ještě trošku okomentuje tady Dominik, až se dostaneme pak vyloženě k tomu vlastně vytváření deepfakeů, tak ve světě, hlavně třeba v Americe, případně v Austrálii jsou už docela, a právě v té jihovýchodní Asii, jsou už docela pokročilé, rozjeté a jenom za letošní rok způsobili škody za více než čtvrt
miliardy dolarů. Takže opravdu se nebavíme o malých částkách. O něco jako menší ryby, řekněme, jsou lidé nebo podvodníci, kteří napodobují celebrity, takže zase z hlasu nějaké celebrity, které jsou velice jednoduše dostupné kdekoliv na internetu, si vlastně vytvoří nějaký deepfake, pomocí kterého si třeba vyhlídnou tamhle nějakou postarší paní v Anglii a teďka jí najednou začne volat Brad Pitt, že potřebuje peníze na operaci, protože má smrtelnou nemoc a ona je jediná, která ho může zachránit a podobné věci. A bohužel jsme v době, kdy někdy prostě na to ti lidé naletí a tohle byl zrovna teda takový extrémní případ, ale ta paní vlastně přišla o veškeré své úspory, což bylo vlastně skoro milion liber, které ona takhle naposílala Bradovi Pittovi, který se nakonec ukázalo, že žádnou nemocí ani netrpí a paní opravdu nevolal a nezná ji. Takže tam samozřejmě nejsou to takové velké částky, ale potom na úrovni toho jednotlivce je to samozřejmě velikánský problém a jsou to velice elaborované podvody, které se budou vlastně pořád dál a dál nabalovat. Dalším takovým docela hodně nebezpečným využitím deepfakeů je samozřejmě vytváření nějakých deepfakeů politiků, jednak za účelem třeba nějaké diskreditace, případně ovlivnění voleb. Pardon. Opět zase tady máme nějaká čísla, kdy třeba jenom během volební kampaně v Jižní Koreji bylo detekovaných nějakých 388 videí, které byly právě vytvořené pomocí nějakých deepfake nástrojů. Samozřejmě součástí toho bylo také deepfake audio. A to se bavíme jenom o těch videích, které se podařilo detekovat, samozřejmě ještě potom velikánské množství těch, u kterých se to nepodařilo. Takže to je potom vlastně nějaký problém, který teďka začíná být docela hodně urgentní i v Evropě. V Americe jste to mohli zaznamenat možná i docela intenzivně během prezidentské volby a začíná to být například velký problém v Africe. A potom takový poslední, ten se možná může tady po tomhletom politickém ovlivňování a po těch finančních podvodech znát trošku jako marginální, ale taky je to něco, co postupně docela roste a je to falšování hudby. Zase u zpěváků, u hudebníků, u kapel je nyní problém dostat docela velké množství jejich hlasů, jako nějakou referenci, vytvořit na základě toho potom hlasový deepfake a začít vytvářet nějaké skladby a sypat je na různé streamovací platformy a potom vlastně z toho dostávat peníze. Opět třeba jenom Sony Music vlastně na svých platformách až do tohohle, jenom za tenhle ten rok vlastně detekovalo a muselo odstranit skoro nebo přes 70 000 deepfake skladeb. Takže to je nějaký stávající stav, který, jak jste asi viděli, není to úplně něco, co by se pohybovalo opravdu v nějakých malých jednotkách. Nicméně nejhorší na tom je, že tady tohle nebezpečí, a to vlastně se jako ví nějakým dlouhodobým sledováním, neustále narůstá a narůstá opravdu exponenciálně. Tím, jak se vlastně vyvíjí postupně ty technologie, tak je čím dál tím jednodušší dělat vlastně podobné podvody pomocí deepfake audia, případně i deepfake videa. V tuhletu chvíli to je i něco, co třeba my máme oskoušené, tak stačí třeba 7 sekund vašeho hlasu pro to, aby někdo dokázal vytvořit dostatečně kvalitní nahrávku, se kterou dokáže někoho obalamutit a předstírat, že jste to vlastně vy, že je to váš hlas. Takže některé platformy nebo některé ty nástroje na vytváření deepfakeu dokonce uvádí i 3 sekundy. Takže jenom než třeba někomu zavoláte, nebo jenom než někomu řeknete, když vám bude volat nevyžádaný hovor tady z nějakého cold contactingu, tak jenom než jim řeknete dobrý den, děkuju, ale o tohle nemám zájem, prosím vás, odstraňte mé jako tady kontakty z vaší databáze a už mi nevolejte, tak jsme najednou na nějakých prostě 5-7 sekundách a víceméně už vás mají, když to tak přeženu trošku do extrému. Potom, když mají tady tuhletu referenční nahrávku, tak stráví, dejme tomu, něco málo přes 3 hodiny na tom, aby z ní vlastně vytvořili dostatečně kvalitní model, který potom můžou právě používat na to, aby vytvářeli další audia, kde už to vlastně nejste vy, nic neříká, vy jste vlastně nikdy nic neřekli, ale váš hlas najednou prostě bude říkat něco, co oni potřebují, co se jim hodí do tého daného podvodu. Zhruba ta investice na vytvoření takovéhohle deepfakeu se bavíme, že už je teďka pod nějakou hranicí zhruba $50 a to se bavíme opravdu o těch kvalitních deepfakech, se kterými oni potom dokážou hrát tady tyhle ty dlouhosáhlé třeba i podvody. Takže když si to srovnáte, tak oni investují $50 a potom z toho můžou mít třeba 3/4 milionu jenom z jedné oběti. A asi takový nejstrašidelnější číslo je, že tady tenhle ten počet deepfake podvodů vlastně exponenciálně narůstá a momentálně je to tak, že za každých
6 měsíců, každého půl roku ten počet těch deepfake útoků se zdvojnásobí, takže opravdu je to něco, co je to na vzestupu a budeme to muset řešit čím dál tím víc. A jak to budeme přesně řešit, tak to je právě ta část, kterou teďka už poví tady Dominik. Takže předávám slovo a předávám ovladátko. Ďakujem pekne za slovo, aj za úvod do celej problematiky. Vidíme, že skutočne táto hrozba je čím viac, tým ďalej palčivá. Takže, ale ja sa tak vrátim teraz technicky, že čo je vlastne ten deepfake. Takže sú to vlastne nejaké výtvory hlasovej syntézy. A lenže samotné nástroje, ktoré vytvárajú vlastne tieto umelé hlasy, nie je o nejaký jeden druh. Tie technológie často majú rôzne iné funkcie. Ale taká všeobecná hlasová syntéza, ktorú ponúka väčšina nejakých systémov, funguje tak, že je to teda vlastne nejaký systém na prevod textu do reči a často ponúkajú iba nejaký jeden predefinovaný hlas alebo nejakých zopár predefinovaných hlasov, z ktorých si môžem vybrať z ponuky a tak vytvoriť nejaký deepfake. A jasné, môžeme si povedať, že predsa ale to není Donald Trump, tak prečo by som sa mal zaoberať aj takýmto druhom útoku. Avšak je to stále veľmi dôležité, pretože aj keď vám napríklad zavolá nejaká podpora Microsoftu, tak tedy neriešite napríklad jeho identitu, ale stále sa môže nájsť nejaký človek, ktorý by sa na to nachytal. Takže tu máme nejaký najvšeobecnejší systém, ktorý existuje na trhu. Čo máme ďalej, je tzv. Klonovanie hlasu. A to už je práve to, o čo sme sa tu aj bavili, že niekto sa vydáva za nejakého iného človeka. A to práve funguje tak, ako bolo spomenuté, že stačí ozaj malá vzorka hlasu, dajme tomu tých 7 sekúnd, a na základe tejto vzorky hlasu systémy vedia vytvoriť model daného človeka a potom s tým už si viem vytvoriť akýkoľvek text chcem, kľudne v akomkoľvek jazyku, pokiaľ to daný nástroj podporuje. Taká ďalšia podkategória tohto klonovania hlasu je tzv. Konverzia hlasu. A tá spočíva v tom, že mám nejakú existujúcu nahrávku, dajme tomu, ktorú som narozprával ja, a vďaka tejto konverzii hlasu si viem opäť na základe nejakého krátkeho vzorku a využitím tých nástrojov spraviť to, že vlastne tá daná nahrávka bude znieť ako niekoho iný hlas. Avšak je tu také obmedzenie, že vlastne ja si neviem vytvárať iný text, ale vlastne len tá daná nahrávka je prerozprávaná iným hlasom. Ale práve tieto nástroje väčšinou fungujú tak, že fungujú real time, takže vlastne ako keby naživo sa viem chovať, že som niekto iný, ale pritom to rozprávam ja ako teraz, ale znelo by to ako napríklad hlas mojej kolegyne. A na záver tu máme tzv. Hlasovú transformáciu a to si vieme predstaviť ako takú technológiu, kde vlastne nedisponujem ja nejakou referenciou nejakého reálneho človeka, ale vlastne ja si ten hlas vyslovene namodelujem, ako chcem. Napríklad chcem, aby to znelo ako 40-ročná žena, ktorá je smutná, alebo naopak, ktorá je naštvaná a takýmto štýlom si vlastne viem vyslovene ten hlas namodelovať akokoľvek chcem. Ako som spomínal, existujú rôzne nástroje, každý má nejaké rôzne vlastnosti a tu máme nejaký výpis najčastejších nástrojov, či komerčných, či open sourceových. V prípade tých open sourceových je to, tiež sa to neustále vyvíja v tom, že stačia skutočne malé programátorské schopnosti a je to schopný človek použiť. Avšak čo nám trochu dáva náskok je, že veľa z týchto nástrojov, ktoré sú voľne dostupné, nefungujú až tak dobre na češtine alebo slovenčine alebo nejakých lokálnych jazykoch, čo ale neznamená, že za týždeň, dva nemôže výjsť nejaký nástroj, ktorý bude perfektný a bude prístupný zadarmo. A práve v prípade týchto open sourceových nástrojov je to riziko, že môže ich použiť ktokoľvek, nemusí podpisovať nejaký consent o zneužití, nemusí si nejako potvrdzovať identitu, že to nejako nezneužije. Zatiaľ, čo v prípade tých komerčných nástrojov, tam často tie systémy potrebujú nejakú reálne preukázanie identity. Napríklad musíte prečítať nejaký daný odstavec
inak vám to nedovolí vytvoriť daný klon. Alebo si to limitujú tým, že hoci aj platíte veľkú čiastku, tak vám napríklad dovolia vytvoriť 2 klonované hlasy. A už teda prichádzam k samotnej detekcii, tak ako bolo spomenuté, ako Phonexia spolupracujeme s rôznymi výskumnými tímami, predovšetkým so VUT a Fakultou informačných technológií. Sme zapojení do rôznych projektov, kde okrem nás a FITu vlastne spolupracujeme aj s Českou políciou. A konkrétne sa jedná o výskumné skupiny Speech at FIT a Security at FIT. A zároveň, aby sme si vedeli nejako porovnať naše riešenia, ako si počíname s konkurenciou alebo s inými výskumnými tímami, tak sme zapojení do rôznych výskumných súťaží ako ASV Spoof, Wild Spoof alebo DeepFox. S akými výzvami sa potýkame pri vývoji? Tak to je hlavne to, že musíme neustále analyzovať trh, aké sú trendy, aké sú nové útoky, ktoré nástroje sú najpoužívanejšie. Máme nejaké informácie, že napríklad v Poľsku sa najčastejšie používa XTTS a 11 Labs. Mimochodom 11 Labs vlastne aj pochádza z poľského tímu, tak to je možno aj tým. A neustále vlastne musíme sledovať, aké vznikajú nové syntézy, pretože každý týždeň vyjde nový open sourceový nástroj alebo nejaký komerčný dodávateľ si vytvorí nejakú novú verziu modelu a my na to musíme neustále reagovať. A ako aj pri všetkých iných dnešných modeloch strojového učenia, tak aj toto je veľmi záleží na počtu dát. Avšak zrovna pri deepfake detekcii je to ešte znásobené tým, že sa tie deepfakey stávajú skutočne nerozoznateľné od hlasu, tak my musíme skutočne mať dobre zachytenú čo najširšiu paletu všetkých nástrojov. A ideálne, s čím sa potýkame, je nadviazať nejaké spolupráce s komerčnými dodávateľmi, avšak tie často to nechcú nadväzovať, lebo si vytvárajú nejaké vlastné riešenie a tým pádom to vlastne sťažujú a toto celkom spomaluje samotný vývoj. A celková myšlienka je vlastne byť tak nejak o krok pred útočníkmi. To znamená, ako by som im čo najviac zabránil to, že by to mohli vôbec používať. A to sa napríklad jedná o napríklad pridanie nejakých watermarkov, ktoré sú pre ľudské ucho že ich nevieme počuť v tej danej nahrávke, ale systémy ich vedia jednoducho detekovať. A v princípe sa vlastne jedná o nejaký taký druh antivírusového systému, kedy útočník vymyslí nejaký nový útok a my musíme na neho vedieť reagovať a včas detekovať. Konkrétne vo Phonexii máme 2 prístupy, ako pristupujeme k detekcii. Prvý z nich je tzv. Štandardný model, ktorý funguje tak, že máme nahrávku, dáme ju do nášho AI detektoru, alebo teda modelu strojového učenia a dostaneme nejaké skoré vierohodnosti, čo je v tomto prípade log likelihood ratio. A druhý prístup je tzv. Referenčný model a ten funguje tak, že vlastne okrem samotnej nahrávky, o ktorej chceme zistiť, či je to podvrh alebo či je skutočná, tak máme aj skutočne originálny hlas, o ktorej sme si istí, že je autentická a v tomto tandeme to vlastne ide do modelu, iného modelu vlastne na detekciu a opäť dostávame to isté normalizované log likelihood ratio score. A teraz by som vlastne pristúpil k demo ukázkam a na začiatok tu mám vlastne také 2 ukážky. Ja pustím najskôr prvú. Ahoj mami, nemůžu mluvit moc dlouho, ale mám průšvih. Potřebuju, abys mi poslala na číslo účtu, co ti pošlu ve správě 2000. A teraz pustím nahrávku číslo 2. Ahoj mami, nemůžu mluvit moc dlouho, ale mám průšvih. Potřebuju, abys mi poslala na číslo účtu, co ti pošlu ve správě 2000. A ja by som teraz využil neumelú inteligenciu a spýtam sa vás, takže kto si myslíte, že nahrávka číslo 1 je pravá? A teraz kto si myslíte, že nahrávka číslo 2 je pravá? Výborne. A teraz sa pozrieme, ako vlastne rozhodne náš systém. Či ste mali pravdu, alebo nie. Teraz vlastne tu máme naše demo, ktoré si vlastne môžete v nejakej forme vyskúšať aj na stánku. A konkrétne toto je teda defekt detekcia, kde vlastne dáme
to je práve ten štandardný model, kedy dáme jednu nahrávku a ona nám vráti teda skóre. A skutočne mali ste pravdu, že nahrávka číslo 1 je deepfake. Vidíme, že čokoľvek, čo je vlastne nad nulou, systém označuje, že je deepfake a v prípade nahrávky číslo 2 vidíme, že skutočne je autentická, je to hlboko vlastne v záporných hodnotách, takže systém to vyhodnotil ako autentickú nahrávku a mali ste pravdu aj vy, takže to znamená, že sa nedáte len tak ľahko nachytať. A týmto tak nejak nadviažem. Ako ste počuli, deepfakey sú skutočne hrozba. Veľmi rýchlým spôsobom to sa vyvíja a skutočne ktokoľvek môže byť obeťou. Takže čo je tak nejak dôležité, je to, že áno, sú síce nejaké systémy, ktoré to vedia odhalovať tiež, ktoré avšak majú nejaké svoje medzery, alebo neustále práve musia analyzovať trh. Čo je ale dôležité, je to, aby každý z vás bol ostražitý a uvedomoval si, že kedykoľvek môže prísť nejaký náhly hovor od vašeho známeho, kde budú hovoriť, že sú v nebezpečenstve a potrebujú rýchlo, aby ste im niekde poslali peniaze, lebo sú uviazli na Aliaške a podobne. Takže čo je dôležité, je mať nejaké pripravené otázky, ktoré vie len ten daný človek a môžete sa ho v zápäti spýtať, či to je skutočne on. Hoci práve vtedy fungujú tie emócie, čiže oni veľmi dobre vedia, čo robia. Takže čo by ste si tak mali vziať asi z našej prednášky je to, že skutočne byť ostražitý, lebo nástrahy sú všade. Ďakujem pekne. Nechaj asi. Jo, sme vlastne toto hneď oproti. Tak já jenom se zeptám, jak odboru, že by třeba můj mobil tohle dokázal jako zpracovat tu nahrávku a rovnou mi říct jako pozor, tenhle hovor zní jako deepfake. Je to moc náročné pro mobil? Že by samotné už tie modely vlastne boli už priamo v telefóne. Aktuálne si myslím, že to ešte by nešlo, ale ako sme tu videli aj v predchádzajúcej prednáške, vlastne nejakou destiláciou tých modelov sa vlastne dajú oni zmenšiť na nejakú určitú presnosť a už práve tie systémy by sa mestili aj do nejakého mobilného zariadenia. Ale aktuálne to tak nie je. A jak veľký teda je zhruba ten model, ktorý, nebo tá nerozpoznávač? Jo, vlastne tam je to postavené na nejakom self-supervised modeli, čo sú nejaké, asi niektorí z vás viete, to sú také skôr väčšie veci. Ale vyčísliť to teraz na parametre presne neviem, ale ako okolo gigabajtu asi majú. Dobře, tak třeba se to někdy vejde i do toho mobilu. Jo. Tak pokud nejsou další dotazy, tak ještě jednou poděkuju a můžete se stavit za nimi. Pardon, tam byl dotaz ještě? Jo, práve čo sa my vlastne zameriame vo Phonexi je, aby sme dobre fungovali na telefónnych dátach. Takže pri vývoji, na rozdiel práve od konkurencie, sa veľmi snažíme zapájať telefónne nahrávky, aby sme nemali práve veľmi časté false alarmy, lebo keď sme tam s týmito vecami nepočítali, tak práve tento false alarm rate bol veľmi veľký. Čiže my sa to skutočne snažíme vyvažovať tak, aby to simuloval zhruba reálny svet, ako často nám tie deepfakey môžu teoreticky prísť. Čiže veľmi pracujeme vlastne na tom, aby ten false alarm rate bol čo najnižší, ale na nejakých benchmarkoch bežných, ktoré sú dostupné, tak tam práve ten set je často vyvážený. Že máme, alebo práve sú v nepomere, že máme 1/8 nahrávok, sú tam práve autentické nahrávky a zvyšok sú nejaké AI nástroje. Takže práve na nich, keď sa porovnáme práve aj v tých nejakých súťažiach, tak tam to ako keby reálne nezodpovedá reálne nasadenie vo svete. Lebo v reálnom svete zatiaľ nemáme 95% útokov.